jsem bouchnul. Jejčo, vole. To jsem si dal pozor. Já jsem si od kamene, vidíš, odjet, abych chtěl přímo. Já jsem si dal pak ještě bus, jsem přemýšlel a říkám si, bus, nechci. Kolik 2 nebo kolik? Měl jsem 5 kilů ve finále. 3 na 1, jo. On tam byl ještě ten solista nahoře, no. Který ode mě dostal takový chytrů, kolik jsem dal.